pěkný. A Amore se tomu říká, že to je, my jsme ho teďka použili, jsme zabloudili. Ej, pomoč tady. Jak daleko to dojede, ten telegram? Záleží, jak rychle. My jsme teďka na tom, že tady máme nějaké problémy, jak se to dá jako otevřít. Ta věc, nebo ty spínače dá se jít rychlejší, ale je to jako na ten city provoz dělaný na těch 50 km, může jezdit 80, jo, ale... A dojezdovka je zase podle stylu jízdy, do těch 90 km. Záleží, jak podle baterky. Kolik, jak to vědete plným kotlem, a nebo... Tam dali docela levný baterky taky, aby to bylo levný, jako by nám. Jsme jako náš pokus, nebo mysleli v tom, že uděláme auto, jak my jsme chtěli přemístit tu nabíjecí stanici, že to má být jako celkový ten celek v tom. Aby se jako ukázalo, že... A nabíjete jak dlouho? Na 4 hodinky, tam jsou olovo a želový baterky, jako dvě. A chtěli jsme jako, dá se tam dát lithium, něco nejlepší, ale to zase shodil, skočí ta cena toho celu. Cena, my jsme to takhle, už jsme, no, jsme to tam nějak... Takže to už je no tak to je. No, my jsme tady... Ne, děkuji, já mám malou přivezat. Pěkně, já budu musím utíkat hezky. Tak co pak složte a... Ano, projistě, ještě můžete.